Jo. Tak, já vás tady vítám všechny. Jak se máte? Vítám vás na pravidelným středečním YouTubeovým streamu. Let's go. Jak se máte dneska všichni? Čau Michale, čau Adame, čau Sebastiane, čau Frogmane, vítám tě tady. Čau Humu, čau Vortexy. Lama Vortex, to asi ten samej člověk, to nevadí. Čau Kupko, čau Gasgarde, já vás tady vítám. Jak se máte? Doufám, že máte dobrý polovinu týdne. Než začneme, mám tady takovou menší info, jo. Jak si můžete všímat, tak moc nevychází videa. Jenom bych to rád jako tak řekl do éteru, že momentálně teďka v sobě hledám takovýho kreativního ducha a nedaří se mi ho najít. Prostě cokoliv já vymyslím a cokoliv já jakoby začnu vytvářet, tak si řeknu, že se mi to nelíbí a začnu vždycky znovu. Takže prosím trošku o trpělivost, jo, ty videa budou, nebojte, nekončím s YouTubem, nechci se na to vykašlat, furt mě to baví, ale hledám v sobě takovýho toho prostě, takovej reset. Jo, já bych potřeboval prostě nabrat zase trošku energie a začít s tím videem, začít s těma videama zase trošku tvořit. Takže jenom ať víte, že prostě videa budou, nebojte, video na Woodyho bude, samozřejmě, že bude, budu pokračovat s tutoriálama. Teďka vlastně bude někdy začátek Year of the Rabbitu, což bude vlastně pravidelný ten novoroční čínský nový rok vlastně update, na který se podíváme určitě, takže ten budeme coverovat. Jo, takže jenom já teďka potřebuji takovej reset, jo, já jsem prostě teďka nedokázal jsem se ani dokopat k ničemu a prostě celý 3 dny, co teďka jsem byl jako v vozovkách na home office nebo 2, tak prakticky jsem ležel v posteli a čuměl jsem na YouTube a tak jsem přemýšlel nad těma věcma a nic mě jako nebavilo, do ničeho se mi nechtělo, ale nebojte, to se všechno fixne a dám si to dokupy. Tady si krátím, protože není, co se děje. Tak prostě chápeš, já potřebuji takový restart, jo, po těch Vánocích, ono toho bylo o Vánocích hodně a nevím, asi potřebuji trošku restartu, jo, takže dám, vidím to asi tak nějakou ještě pauzičku a já si dám to pak to. Takže tak, jo, takže don't worry, videa budou, nebojte se, já chápu, že teďka na tom YouTube moc nevychází, na druhém kanále ty videa zase vychází pravidelně, protože to jsou záznamy a ty se dělají automaticky, takže ty já moc neřeším, s tím je minimum práce, tam člověk ani není nějak kreativní, to je prostě tak. Ale nebojte se, videa fakt budou. Takže já jenom děkuji za vaši trpělivost, že tady stále jste, i když prostě můj kanál teďka samozřejmě umírá, když tam nic nevydávám, že jo. Takže já vás tady vítám a jsem rád, že jste si našli čas. A budeme pokračovat v Hamletu. Jo, ono bylo mi slíbeno, že mi pošle, že mi kamarád, nebo jeden z divák, který mi s tím pomáhá, s tím YouTubem. Mi slíbil, že mi pošle hladotoč, takže ten by měl vyjít někdy brzo, ale já ho do toho nechci hnit, dělat to vloženě ve svým volným čase, že mi říkal, že mi ten hladotoč se stříhá, takže tohle video by mohla pro vás vyjít. Pokusím se vydat ještě nějaký short, jak na to budu mít vloženě chuť, ale velké videa asi teďka dlouho nebudou. Já doufám, že dlouho asi ne, ono, jak začne ten čínský nový rok, tak mi to nakopne a ono to půjde, protože já budu muset, podíváme se na novinky, že jo, ty videa jste zvyklí, takže ty budou. Podíváme se, co je v nového v Don't Starve, pak se podíváme na ten pravidelný Year of the něco event, teďka to bude rok Rabbita, takže na to se podíváme. A takže tak jenom vám jako to chci takhle sdělit, že se mi nechtělo o tom psát nějaký post. Jo, nechtělo se mi o tom psát nějaký post, prostě je to vyloženě teďka jenom ať jako víte, co se děje a co se neděje. Jo, jelikož díky tobě v Don't Starve Together jsem v něm pokračili začátečník, o, to je super. Máme co bych dělat dneska, uvidíme. Co se dostat na druhý ostrov, ale uvidíme, jak to půjde, jo. Ono, Don't Starve se nedá moc plánovat dopředu, jo, jelikož ta hra je prostě tak udělaná, jak je. Takže tak, jo, jako prostě uvidíme, jak to půjde, uvidíme, co získáme, co nezískáme a tak dále, jo. Jelikož já sami to Hamlet ani neznám, takže bude to takové jako, takové improvizační, bych řekl. Kolik stojí Hamlet? Hele, mám pocit, že Hamlet stojí dost, ale byl ve slevě teďka vlastně celé Vánoce. 583 soboty, to dostaneš hodně rychle. Ale o to nejde o růst, tam nejde o růst, tam jde o to, že já to nedělám kvůli, jakoby, aby mi rostly čísla nebo tak. Mě to musí bavit, já se chci nějak jako kreativně prostě jako vyjadřovat a když já to nemám chuť, tak já se do toho nenutím, jo. Pro mě, já v YouTube nemám takovej závazek, že by mě to živilo, víš? Já mám YouTube vložený jako takové hobby, které mě musí bavit. A jediný závazek, který vůči tomu mám, jste vy, jo, to znamená, že hodně lidí na ty moje videa kouká, vyloženě někteří na ty videa čekají, hodně se mi lidi ptají, kdy bude další video a tak dále, a mě to jako, neberu to jako, že byste mě tím otravovali, já to spíš beru jako, že mi to lichotí, že na ty moje videa se těšíte a tak dále, ale je to takové prostě, že já teďka fakt hledám v sobě takovýho,
nemůžu sebe najít nějakou zase kreativní dobu prostě, jo, teďka já mám nejradši fakt jenom chuť prostě přijít z práce a válet se v posteli a nic nedělat, jo, mám prostě takovou, já nevím, jestli nějaký syndrom vyhoření, nějaký lehký, já fakt nevím, jo, takže jasně se vlastně nechtělo včera dělat vůbec nic a pak jako jsem jenom prakticky se válel a čuměl jsem na YouTube, jo, takže tak. Ale uvidíme. Já věřím tomu, že to je dočasný a že se do toho zase dostanu a pak to budu dělat zase rád a s úsměvem. A jak říkám, nejradši bych teďka jenom streamoval, upřímně, jo, ale zase říkám, zase nechci prostreamovat celý den, protože taky není úplně zdravé. Ten teplý poměrně těžký, ale ty si vaska, takže to si prostě zvládneš. No, to je jako uvidíme. Dobré, tak jo. Tak jdeme na to, ne? Nebudeme zdržovat. Tak. Let's go. Já už jsem to tady nachystal. Vidíte, dneska jsem připravený na všechno. Dneska jsem na vše připravený. Špatná láska, budu ještě získat náramky. Co se týče merče a klíčenek, tak zatím je to v rámci řešení. Budeme teďka z Maky řešit... Z jednou moderátorku budeme řešit vlastně, jak to dostat k vám. Jak budeme řešit jakoby tu distribuci a tak dále. A pravděpodobně bude existovat normálně webovka, kde si ty věci budete moci objednat. A oni budou na zakázku. To znamená, že tam dáte třeba obvod ruky, když ty náramky budete chtít. Jo. No to, že by na tom malého chlapce s tím hnědým mobom jako peta. Jo, ty myslíš Voltra. Jednou určitě. Je otázka kdy. Teďka mám jako vyloženě rozepsanýho Woodyho, ale nemám ho dokončenýho. Dneska tam mám hafo, co ty? No já ne, že bych to měl hafo, ale spíš nemůžu se do ničeho dokopat. Když tak si hoď začátek streamu, tam pochopíš. Jo a co se týče merče, tak merč bude. Chtěl bych jako udělat ty náramky a klíčenky, které už mám vlastně, jenom jako bych chci dostat mezi vás. Ale je to taková věc, která není úplně jednoduchá, jak to vyřešit. To udělá polívku, že jo, ale... Jinak hodil jsem inventář dolů, ať vám to tady nezavazí, ať to tady jako nezakrývám, jo, takže jsem to hodil dolů, takže už bys to měl být v pohodě. Pokud se tě někdy bude chtít, vyzkoušíš nový update ve Valorantu? Ne, ale nebudu hrát Valorant, nejsem Valorant hráč, takže pravděpodobně Valorant ode mě moc asi neuvidíte. Možná někdy se můžeme domluvit na Twitchi, že bychom to zahrali jen tak jako komunitně, třeba ve čtvrtek, když máme ty komunitní čtvrtky, že bychom zahrali Valorant, ale spíš ne než ano. Takže tak. Ta hra mi přijde moc nahlas, možná trošku. Já ji trošku zkrouhnu, co? A jí hád si trošku zmenším. Já jsem zapomněl, že si na tom náramku můžu upravit velikost. Můžeš no. Trošku si... Je to cize stuha, ale jde to, ano. Proč hraju Jingle Bells? Hraju Don't Starve Together, můžem zahrát? Hele, pokud nehraju na komunitním serveru zrovna, tak si bohužel se mnou asi jen tak nezahraješ, protože na to nemám čas. Jestli nevíš, tedy doma je zapneš DST betu, tak dostaneš 1000 půlů. Musím to zapnout teď, nebo je dostanu vlastně, když už jsem to hrál. Já jsem totiž betu hrál, když nikdo, ale... Já počítám s tím, že ty spůly dostanu, i když už jsem to hrál před nějakou dobou. Protože já jsem tu betu hrál, když vyšla. Ale... Jsem rád, že to připomínáš, protože já to můžu říct aspoň ostatním, že pokud hrajete Don't Starve, tak si zapněte si betu, potom vlastně na Steamu si můžete překliknout Don't Starve Together jakoby nastavení, tam dáte betas, změníte si tam, že chcete betu, a když tu betu zapnete a chvilku tam něco pomačkáte, zkusíte si zapnout nějaký server nebo tak, tak dostanete 1000 půlů. Jo, takže... To 1000 půlů je vlastně pro představu, je to prakticky půlka, skoro celý červený skin, no. Chce to za betu, oni tam testují právě servery, jo, ono,
Oni teďka upravují networking, to znamená, že by mělo fungovat rychlejší napojení na server, měla by tam fungovat lépe ta lag kompenzace a tak dále. Jo, mělo by to být takový prostě lepší připojování mezi cavekou a s normálním světem by mělo být jednodušší, rychlejší, jo, nebo jednodušší, mělo by to být rychlejší. Jo, mělo by to být takový, prostě jakoby trošku svěžnější a lépe to fungovat, což já jsem jenom pro, protože ten networking na Don't Starve není úplně zrovna jeden z nejlepších. Protože když máte prostě dobrý počítač a čekáte prostě na odpověď serveru a trvá to hrozně dlouho. A dáme si to asi bez hudby, ne? Nebo já už bych to asi, já tu hudbu už asi vypnu, už necháme herní jenom. Už necháme jen herní. Já urychu, jak se dnes daří za tu oblíbenou postavu? A jako by teď jsme začali, takže není moc to. Pokud vím, tady nesnáší vmera, že vám se to nazvá dobře. No, nemám ho moc úplně v lásce, ale v Hamletu je dobrý, jo. No, možná si říkáte, že ty, protože Maník hraje Wormwood, a však říkal, že ho nesnáší, to byly jenom keci, rý, on nám tady lože. Ne, já nemám rád Wormwooda v Don't Starve Together, ale v Hamletu je dobrý. Protože tady tyhle agresivní květiny nejsou na vás agresivní v tom Hamletu, což je celkem jako dobrá věc, protože tady je dost dobrýho užitečného materiálu a hlavně tam můžete sbírat věci kladívkem. Tam za fuku půjdeme. Já nevím, taky ti furt padá, jestli zapneš poprvé server. Ne. Jediný vím, jak padá server, jakoby co mi padá Don't Starve, tak občas mi padne, když ho mám na, když zapínám server, jakoby jenom je, prostě když hostuju u sebe, tak občas se stane to, že když to zapnu a jsem altablej, že jsem jako třeba na ploše nebo tak, tak mi to občas crashne, ale to je spíš jako chyba toho, že u toho dělám další věci. Já si pamatuju, tak jsem měl ve svém světě den 29 a rychle jsem hledal, jak porazit Dearclopse. Taký den před funusem. Ono, Don't Starve není jako úplně, co si budeme prostě jako úplně perfektní hra, co se týče optimalizace, ale dělají, co můžou a já být trpělivý. Jak můžu zapnout to beto na Steamu, nemůžu najít nastavení. Klikni pravím prostě na Don't Starve Together. Klikni tam pravím. A tam budeš mít betas, vyloženě nastavení. Když dáš settings, tak tam budeš mít betas. Já jsem rád, že tady fightěj, protože pro mě to znamená. Pro mě to znamená jakoby ty viny, které budeme potřebovat, no. Tohle zapálím, a něco vidím. Ježiš, já jsem se lekl. Jsem ale umřel. Oni dupli. Tak, co s tím můžeme udělat? My potřebujeme totiž se připravit na tu mlhu, která nás bude chtít odfouknout, ale... To jsou lana... Tak. Pitchfork Razor. Batoh mám. Ona totiž fakt jako nevím, čím, co bych měl craftit jako dřív. Ne magic, já chci se podat tohle. Snakeskin jacket, to asi úplně ne. Hibernation bush. Thunderhead. Thunderhead, to je proti bleskům. Peach head, keeps hair easy and busy. No, podle mě musíme získat jednu věc, to je alchemy engine. To bychom získat měli. A co nejdřív. No, to je relikvie. Takže půjdeme pokácet nějaký stromy, já se tady uklidím nějaký věci. A budeme zkusit získat zlato, no. Jako... To tě zabije v noci, když nemáš světlo? Netuším, jak to tady funguje, nějak jsem to neskoumal. Asi to má lorově do Hamlet nějakým způsobem. Jak říkám, Hamlet moc neznám. Spíš vůbec, než jako že bych. Čau Torixi, čau. Hlametovi jsou hunty, ne? Já nevím, jak říkám, Hamlet prostě fakt jako hraju dost
dost naslepo. No. Jsem to neuvařil. To udělá polivku, ale to je jedno. Možná půjdem do města. No to dává životy, ne? Tak, nedává. No, sakra. Jo, vlastně to možná dává životy, akorát já jsem wormu, že jo? Já se jen tak nevyhýluju, jsem zapomněl. Skočím ostříhat nějaký ty, to prodám, potom můžem skočit do obchodu pro nějaký to. Takže tak. Semínka vezmem, to je prostě free farma. To můžeme zasadit semínka kamkoliv, což se vyloženě hodí. Berries, jo, takže on sbírá ty. To máme to speciální jídla, myslím si, že nějaké ano, ale neřeknu ti jaké. Jako takže tu vánoční čestku? Když vlezeš do Dawnstarvu v Togetheru jakoby do trade, tam je belongings, myslím, nebo jak to tam je, tak tam je potom nějaký jakoby chesty, já nevím, jak se to jmenuje přesně, jo. Já upřímně nevím, jak se to pamatuje, jak se to tam jmenuje. Ale najdeš to tam pod... Když jako projíždíš skiny, to tam najdeš, jakoby... v jedné kategorii. Teď nevím, jak to tam zní, ono to tam zní jakoby divně, a teď to tam většinou hledám. Je ta ovce z Huntu, tak ze jejího golemu se potom dělá poison copy, tak bych ho rád měl v DST. Dokonce jo, jako dobrý vědět. No, paráda. Ono kdyby přišel zloděj, tak oni by ho tady popravili a ze zloděje padají celkem nějaký dobrý věci. A kdyby tady měli bobky. A bobek. Oni mi za to zaplatí. Měli by. Zaplatíte mi za to? Tak ne, asi. Zajímavé. Trvičko, čím je pak ta verze Hamlet? Hele, Hamlet je taková věc, že je to Don't Starve, bude to konstant, akorát ten svět je ve vzduchu, jako by na nějakých letajících ostrovech, tohle jsou mraky. A máš tady vyloženě města, jak můžeš vidět, můžeš tady obchodovat, máš tady i jakoby baráky, potom můžeš mít svůj barák. Jo. Je to tady takový trošku jináčí svět, jo, furt je to jako takový, je to furt Don't Starve, akorát je to trošičku rozšířený, jsou tady nová roční období, jo, je to, ten svět je úplně o něčem jiném, jsou tady podzemí a tak dále, je to takový rozšířený Don't Starve o dost. A je tady spousta nového obsahu, je to, jak vidíš, tak i podlahy máš jiné, jo, jsou tu nové stromy a všechno. Je to plně přístupový kód? Nemusí žádný přístupový kód, stačí tam jenom dát rozkliknout to tamto dole, co tam máš. A tam uvidíš beta něco. Netřeba tam žádný přístupový kód, stačí tam rozkliknout tu šipku. Jo, jakoby já bych ti řekl, co je tady všechno speciální, samozřejmě jsou to nový bossové a tak dále. Ale jelikož Hamlet neznám, je to pro mě dost jako velká neznámá. Jo, tak vám k tomu nemůžu jako nic moc více říct, jo, protože sám, jak říkám, Hamlet neznám. A hrajem ho spíš, abych ho já celkově jako poznal. By bylo kudy, kdy ho meta přidali vzducholodě, ale ta jen, mi to tu hru lepší musí nějakom... Kaga v DST? Nevím, no. Jakoby na Hamlet už pravděpodobně nikdo nikdy nešáhne, jo. Ta hra je prostě v vozovkách hotová, je odladěná a oni tam nepotřebují do té hry něco přidávat. Já potřebuji obyčejný kladivo, vlastně. To mi tak napadlo. A mohli bychom si... Ne, já nemusím si dát vlastně kopii. A musím udělat ten, ne? Locksuit si můžu udělat. Nebo ne? Jo, locksuit si udělat můžu, až budu mít dřevo. No nic, tak ještě půjdeme na dřevo, no. Zabijem mravence na vrepy. Netuším. Jo, tohle mi přidá sanety. Když já sanety mám dostatek, takže... Ale hnojiva se hodí vždycky.
Dal jsem si beto a smazal mi to všechny servery? No, nesmazalo, ono ti to jenom udělalo novou složku s jinýma těma. Jak si to vrátíš zpátky z té bety? Jak si to vrátíš zpátky? Tak... Tak je tam zase uvidíš, jenom si to musíš zase přehodit zpět, jo. Ta beta funguje tak, že vy máte úplně jinou instanci hry, jo, ona funguje úplně nezávisle na té normální, nemůže vám zničit nějaký savey, protože tam ty savey nejsou, takže světy, co budete hrát v betě, neuvidíte potom normálně, jo, takže tak. Tak udělám vyloženě schválně, abyste si nemohli zničit savey a jakmile se to vrátíte zpátky, tak tam zase ty světy normálně uvidíte, takže nemusíte mít strach. Jo, takže ta beta je totálně neškodná. Jsem si vzpomněl na Phineasa Ferba. Mám v kalhotách VVRky. Jo, vy si v Hamletu můžete koupit i vlastní barák, což by se mi jako líbilo. A pak získáváte i vlastně nějaký loot, který dáváte královně nebo princezně. Ale spíš královně a ona potom jakoby dá třeba klíč od města a s tím můžete stavit baráky a nebo je bourat a tak dále. Nebo dostanete kladívko, se kterým ty baráky můžete bourat, postavit si vlastní město. Jo, je to takový jako zajímavý koncept. Hodně jiný od klasického Don't Starve, na který jsme zvyklí. Ale já bych řekl, že když tu hru neznáte, tak ta hra je ještě horší chytit. Když tu hru fakt neznáte, tak je horší, tak je trošku těžší uchopit, než klasický Don't Starve. Jo, jakož já nejsem takový člověk, co projíždí guidy, já je jenom dělám. Ne, to jsem nechtěl, ale možná bych měl se podívat na guidy v Hamletu, ať já prostě jakoby tak vím, co bych měl tady dělat, ať to není jenom fakt jako takový... Tak. Ale loxuit budeme potřebovat, protože já nemám moc životu, takže... Můžu tam dát toto? Nemůžu. Sleep dart úplně nepotřebuju. Eat body. No, jako to asi zasadit můžeme. Jsem trošku strasný s ten. Jakoby těch 1000 půlů je actually dost, když šetříte třeba na nějakou postavu, tak těch 1000 půlů není vůbec málo. Ale ono to Clay chce udělat, aby mělo více dat, no. Od dravných mandragor udělali minibose, co přichází, když křičí? Proč ne, že jo? Jelikož mandragory jsou doslova šikanováni tady v této hře, tak proč by tady v týmhle Hamletu neměli vyloženě svýho minibose? Jaký kod na betu? Žádný. Tam prostě je rozklikávající tlačítko. Tam není žádný kód. Nic po vás nepotřebuje nikdo. Prostě tam jenom rozklikneš betas a... To není jako jenom napsaní, to můžeš rozkliknout. Takže můžu tady jít nebo nemůžu? Jako Wormu tady... Ne, nemůžu. Nemůžu. Nemůžu, už jsem ale umřel. OK, to je ten vlastně poison biome. Jakoby to je ten biome, který jsem hledal, ale... Jo, že fakt tam žádný kód není, prostě stačí to... Ne, to se zvedá. Ne, to budou hadí. Přemýšlím, jestli tady je nějaká možnost, tak si můžu zvednout životy.
Zkusíme najít ještě ty další. To je to na ty Mandragory, ne? Pokud se nepletu. To je boulder. Padá z toho zlato, nebo co z toho padá? Zlatý dust, no tak ten mi je trošku k ničemu, ten já stejně neudělám jako zlato, jelikož nemám pec. Oh, zlato, let's go. To znamená, že bychom měli mít dost. Nepletu se? Electrico Dudet, jo, to by mohlo stačit na, ten. Jo, to by mohlo stačit. Takže teďka potřebujeme jenom dřevo. A můžeme... A můžeme jít udělat alchemii a budeme mít zase, o něco... ...popředu. Tohle kouše, pokud si pamatuju dobře. Zabil jsi někdy, zabil se píše s měkkým i, jsi někdy všechny bose v DTG? Já přemýšlím, kde jsi přišel na Don't Stark Gather, ale nevím, jak na to přišel, jestli myslíš DST, tak ano, zabil. Dobrý, Dixi, čau čau. Mě oni koušou ty veverky. Něko... Kácet stromy v Don't Starve ještě otravnější věc a oni tady přidají veverky, který vám toče do dřevo koušou ještě. To je funny, no. Jak se dneska daří? Jo, jde to. Jiné, pokud jste třeba přišli až teďka, tak potom doporučuji zapnout si začátek streamu, jelikož jsem tam řešil jedno takové, řešil jsem tam jednu takovou důležitou věc ohledně videí. Jo, tak jenom ať víte prostě, jak na tom je, já to nebudu už znova opakovat. Ale když tak si zkoukněte začátek streamu, jo, ať víte, co se bude dít a co se, ať víte, jak to bude teďka nějakou dobu fungovat, jo. Tak jinak prostě víte, ať jste v obraze. Víš, že může veverčí pas díky batohu? Nevím. Kdybych to věděl, tak to udělám, ale nevím. Zádlo, tak nějak dostanu těch spolu. Psali, že by to měli potom dávat zpětně v nějakýho 16. by to měli dávat zpětně, jo. Co jsem četl, tak mluvili o tom, že to budou dávat zpětně potom. Oči, proč po mně jdeš? Co jsem ti udělal? On se mě pamatuje? Jsem ho minule zavraždil? Je vždycky to zbraň, neřmi na mě. Začí položit batoh vedle veverčího stromu, oni se zaseknou. Jakoby v tom batohu? Oni do něj vlezou? To musím zkusit. Protože se tak funguje, tak to je geniální. To mám dělat na Steamu, podívej se na Discord. Já tam ten schedule nepíšu jen tak pro srandu. Já sedíme ještě stromy a musíme si uvařit něco na jídlo.
Bytek bychom mohli uvařit. Netěží boss DST, za mě je to asi Fulvior. Ten je takový jako mi největší oprus a takový. Je největší oprus a takový jeden jako těch nejvíc otravnějších bossů. To je aloe vera? O, oh, hustý. Takže vidím, jak já s ním něco, co jíst nemám a pak umřu. Čtyři, osm, to je furt málo těch stromů. Okay. Já jsem linej číst, tak to už je tvůj problém, ale. Tak. Dokážu tady získat ještě. Když to nepadnou hadi, tak budu v pohodě. A dobrý. Ten asparagus jde krok potu. Já asi nemyslím, že by to bylo nějak výhodný, protože mě to nedává životy, že jo? Pro mě to je vyloženě jenom hunger. Takže já nevím, co bych z toho reálně mohl uvařit dobrýho, aby se mi to vyplatilo. Nemyslím si, že by tam něco mělo být. Jako Wormwood, to je... taková věc. Tak, máme teda alchemii. Dává to 25 HP. Mně ne, já jsem Wormwood. Víš, tam je ten problém, já jsem Wormwood. Mně to nedává nic, jenom životy. Teda jenom hunger. Takže mě se nevyplatí vařit. Pokud to není healing item. Ale jídlo mi nedává životy. Tak. Já bych šel zase do města, jestli tam náhodou se něco neto. Jestli se tam náhodou něco nespavlo, že bychom jako ostříhali další to. Když tak si zkusil něco nakoupit. Třeba nějaký nástroje nebo něco. No mým cílem bylo fakt si sehnat ten barák v tom. Že si sehnat ten barák v tom městě, to by mohlo být zajímavý. No to jsou vyloženě ty. Nějaký základní věci. Fishing, to asi ponestřil. Jo, že já většinou to dělal tak, že jsem si jedno město jsem potom jako trošku vygrýfoval a druhé město, ve kterém jsem se usídlil. Nevím, jestli to je úplně ideální strategie, ale mě to celkem vyhovovalo. Že můžu ti dát? On má ty... Jo, tady to je, ano! Jasně, tady se to dává. Jo, tak mám to tady v tom městě. Já jsem se bál, že to je v tom druhým. Nevadí, tak máme ty reliky, které jsme získali, takže to můžeme vyměnit za ten piece yoink. Takže to vyloženě jde u něj. Paráda. Takže to můžeme vyměnit. Super. Tak to jsem rád, že to tady máme. Jak jsem to hledal, tak jsem nevěděl, jak to vypadá. To jsou další 4 yoinky. Jo, tady je květinářství. Jo, jasně. Berry bush, tyjo, ten je ale wurf celkem. Za 2 joinky. To berem. Protože to pak můžeme z toho udělat větší profit. Pinecone, taky dobrý profit. To je dobrý, to byl dobrý buy. Tohle z tohohle můžeme udělat, získat potom jakoby bodůvky a ty bodůvky pak můžeme dávat zase do města pro další profit. Já jsem to ani nejedl, já jsem z toho vyloženě dělal jenom
peníze. Každý berry může potom farma na peníze. Tak prý existuje městská lékárna, Carly Tales, moc pán. Jo, to vím, no. Jo, to znám, ale nevím, jestli ji tady mám. Jestli to tady mám, to nevím. Proč jsi vybral Wormwooda? Protože může takhle zasazovat semínka, aniž by je mohl muset na to dělat pole, což je, sice to roste trošku pomalej, ale je to hrozná výhoda. A taky tady tyto květiny jsou potom moji kamarádi, což je Wurf. Takže to byl jeden z těch hlavních důvodů. Tohle budeme prodat. Třeba tomu hnojivo, ať to můžu pohnojit. Tohle můžeme zasadit. Pine cone. A skočíme teda... vezmeme tento relik. A skočíme najít ještě další. Vezmu ještě krumpáč. Zkusíme najít další tyto reliky, když máme to kladívko. Protože z toho můžeme získat hodně peněz a koupit si pozemek ve městě. Jenom nesmíme umřít. Po čem to jde? Bude to, to po mně nepůjde, ne? Řekl někdo slavná slova před smrtí? Že toto, že... No, dobře. Očividně nejsem takový kamarád s rostlinama, jak jsem já očekával. Anyway. Mimochodem, uverká, když budeš často zabije pomocí položeného batohu, tak to vyvoláš krampus a napřívání musíš mít 39. Jo, to znám, to vím, to funguje stejně všude, ano. To funguje takhle všude. No, takže, hele. Tak, je to Don Starve, to se prostě o to čeká. Vem si doktora, nebudu si brát doktora. Krátká série? Nebude krátká, budeme pokračovat dál, že jo? Budeme pokračovat dál. Já se v tom budu zlepšovat, že jo? Prostě tak dlouho se budu mlátit hlavou do zdi, dokud to nepůjde. Kdo si zaplatil za postavy a skiny v DST? Já ani nevím, já to nepočítám, já tu hru hraju tak dlouho, že já vůbec nemám tušení, kolik jsem do té hry dal. Určitě to byla nějaká částka, ale neřeknu ti jaká, jo? Nemám to jak ani spočítat. Kupoval jsem si skiny třeba bylo, že jenom pro moje potěšení, že byly jako drahé, ale... Nebylo to něco, jako že bych... Přednost to načítání se mi hrozně líbí. Je to takový old school, no. A furt ve hře, furt je i klasickým Don't Starve dost podobnej. To teda Don't Starve Together je taky, pokud generuješ svět bez jeskyň, tak tenhle styl načítání pořád můžeš vidět. Kdy máš 10 hodin? Něco přes 1300. Ale ono se těžko jako odhaduje, kolik je z toho herního času a kolik z toho je času, kde jsem jako vyloženě třeba jenom natáčel. A to není úplně herní čas, to je spíš jako, že jsem hrál s cheatama a vytvářel scénky, které pak můžu natočit, jo. Jdou furt po mně nebo nepůjdou? Vidíte? Teďka po mně nejdou. Vidíte? Já říkám, že jsou moji kamarádi, já nevím, proč po mně šli. Jestli to bylo díky tomu, že jsem měl u sebe nektar? Jestli to bylo kvůli tomu? Ještě úplně zajímavé. No, že já jsem jako spoléhal na to, že oni na mě nejdou, no. A očividně jsem se nemýlil, ta mechanika tam je, ale...
Tady bychom taky mohli něco vylutit. Tady se spavnul, myslím, jeden z bossů. Mám taky pocit. Paráda. Budeme vykopat ten stalagmit. Budeme doufat, že z toho padne zlato. Gem. A dva zlata. Dvě zlata. Ne dva zlata, ale dvě zlata. To je dobrý, to je hodně dobrý. To je jakoby hodně dobrý loot ze stalagmitu. To je dobrý. Tady je potom další. Zlato je totiž dost důležitý ze startu, protože se tady blbě schání. Dobrý, to jsem prošmil. Umřeli jsme. Ale já se nevzdám, tak snadno. Vyloženě jsem s tím jako tak trošku počítal, ale... Kolem 100 dní přijde apokalypsa, já oni vím, že existuje, ale ještě jsem ji neviděl. My musíme najít nějaký kalendář a ten kalendář pak přetočit zpátky. A dělat to, co těch 100 dní, ale... V životě jsem se tak daleko v helmetu nedostal, takže jsem to ani nezažil. Za Vormlet, na Vormlet nefunguje Healing Fertilizer, pravděpodobně funguje. Words on Friends. Jo, to je ten set piece. Pravděpodobně funguje, ano. Jen asi budu upřímný a zapomněl jsem na něj. Bylo, že jsem na to zapomněl, jo, co si budeme. Hele, ty seš tady sám. Tak chodlo se chodí se sekerou na strážce, až strážci ruka upadne. Tak si zapalil květiny, doufám, že jsi spokojený, tupče. Jo, může se pohnojit. Tak, já bych to viděl opět někde tady. Viděl bych to zase někde zde. Ale. No, tady dokonce to. Potom na vykopání kladívkem. Je composter base. V jakém kontextu myslíš? Myslíš v Togetheru, nebo mluvíš o nějakém druhu kompostru, kterou já neznám? Mikrobotom je dost dobrá pro Hamleta, to si dokážu představit, že může být dobrá kvůli tomu, jak ona vlastně ví větší věc, více věcí, tak nemusíš rychle nějak hrotit jakoby alchemy. Mně stejně chybí furt jeden kus zlata, abych mohl pokračovat dál. V Hamletu netuším, vůbec nevím, co to tam dělá, co to tam je. Že... Těžko říct, protože ti nedokážu povědět. Sičíme? Nesičíme. Takže by z tohohle teoreticky neměli hadi padnout. Dobrý. Bomba. Myslím na fertilizer. Jo, takhle.
Těžko říct, jo. Ono, já nevím, jak to funguje. Já fakt nevím, jak to funguje zde, jo. Já fakt Hamleta jako neznám. Takže já nedokážu říct ani rozdíly mezi postavama, jo. Já nevím, jak tady v Wormwood jako vozovkách funguje. Jestli to je, funguje stejně, jako že Mjolnir přidává prostě životy postupně. Ty hajzl. Jak já nemám rád hady, oni tady hnusně vypadají. Tady vypadají úplně odporně. Fuj. Mám z toho vždycky husinu, jak tady vraždím hady. Aha. Brr. Stejně z blooming fází? No, tak to je pak v pohodě, že jo. Pokud to funguje stejně, tak tam není potom nějaký problém. Tak já potřebuju vlastně batoh. 2 a 2. OK. No 2 a 1, no, tak to je jedno. Musím pak najít železo. Bych pak vyzkoušel, jak to funguje s těma veverkama v tom batohu. To by mě fakt reálně zajímalo, jak to může jak to bude fungovat. Mě actually fakt jako hodně zajímalo. Jo, takže to dává jeden život. Čau, kajce, čau, čau. Kdyby viděl, že točíš Hamleta, tak nechodíme na Twitch? No jo, no. Informace všude jsou. Většinou to vysí to i na YouTube, na Discordu, že máme ve středu stream prostě na YouTube. A držím už to takhle vlastně od nějakého půl roku, jestli už to držíme, ten středeční stream na YouTube, kde já se tady vlastně vlastně potkávám s lidma jakoby tady na YouTube, co třeba nechodí vůbec na Twitch a chodí jenom sem. Budeš mě dělat let's play? Spíš ne, protože já nemám o chudě stříhat. Spíš takže spíš ne. Vlastně tohle je taková náhrada let's playu, jo. Když děláme třeba něco zajímavého na streamech, tak já vám potom z toho stříhám, nebo někdo vám z toho potom stříhá takové ty, takový ten záznam toho, jak jsme to hráli, protože já jsem primárně streamer, jo, já neumím prostě jakoby nějak točit let's playe a jo, já jsem spíš takovej fakt jako, že mě v tom hraní baví ta interakce s váma a to by mě v let's playu nebavila. Proto mě to točení hardcore moc nikdy nebavilo. A nakonec jsem se rozhodl, že jsem to totálně zrušil a udělal jsem to jenom prostě tím, že tady máme pravidelný streamy, kde hrajeme třeba, což můžeš brát jako formu let's play, že jo, akorát je to interaktivní. A teď jenom mluvím k lidem do záznamu, jo, pokud tohle někdo sleduje ze záznamu, napište mi něco pěkný do komentáře, vím, že na to koukáte ze záznamu. Protože tohle už je prostě 50 minut, tady to moc lidí nedokouká, tak já jsem zvědavý, kdo toto. Napište mi třeba, jaký typ koblihy máte nejradši. Jo, alerty jsem nevypl, pardon. Mimochodem, Kratnogu je archeologie, ve který je jeden nástroj, což je také kladívko. To znám, už jsem to měl jsem to, neboj. Když jsem to měl i v minulém, jak jsme umřeli, tak jsem to měl v ruce prakticky. Já to znám. To archeologické kladívko. Mě třeba mrzí, že v Don't Starve obyčejným jakoby v Togetheru není třeba ta mačeta, jo. To by bylo hrozně zajímavé, že byste měli prostě mačetu na rychlejší sbírání trávy, jo. Že byste tím prostě jakoby sekali trávu a nemuseli byste ji fakt jako těžce sbírat, nebo mechaniku s tím nějakou vymyslet, jo. Že byste s tím sekli do trávy a vyloženě byste posekali třeba 3 před sebou a nebylo by to jenom, že byste museli každou trávu trhat. Jo, a Kejca tady bacha na spamování jakoby emotu, ono ti to pak. To, na YouTube je to trošku přísnější ty pravidla. To se má v betě udělat na ty spuls. Stačí to podle mě zapnout. Tam podle mě není nic víc, jako že bys musel něco víc udělat. Stačí podle mě zapnout. A seš v pohodě. Tak, to je jedna věc. Druhá, já bych si
rád udělal ten lock suit. Pokud je ten manner zkus, jo, funguje, dal mi to jeden život. Budeš tady shipwrecked? Jak nás třeba přestane tady bavit Hamlet, tak půjdeme na shipwrecked. Protože shipwrecked taky neznám. A mně třeba osobně přijde shipwrecked trošku zajímavější, protože mě vždycky bavil tak příběh Robinsona. A tím vlastně, jak je vlastně shipwreck taková jakoby obnova Robinsona. Která v Don't Starve stylu. Tak je to hrozně zajímavé. Takže určitě se k shipwreckedu někdy dostaneme. Když si tak jako vzpomenu, tak vlastně Robinson je jedna z prvních knih, kterou jsem já kdy přečetl. Říkám, že já jsem nějaký úplně velký čtenář, ale... Je tady ta Basic Farma. No, potřebujeme více zlata. Ještě jedno zlato potřebujem. Zabosněte tady ještě nebo si nejdou? Nevím. Jak říkám, já ty DLCčka prostě moc neznám, že jo, protože jsem to nechtěl sníst. Takže prostě pro mě je fakt jako ta primární hra Together. Takže... Jsem tomu naprosto otevřenej. Já bych tomu chtěl potom často jakoby později dělat i tutoriály, až tu hru budu trošku umět a... rozšířit ten content, ať je to fakt jako pro lidi, kteří třeba Don't Starve přijdou za několik let. Tak ať ty moje videa můžou třeba najít a pomoct jim s těma vlastně jakoby základama do těch her a tak dále, že když to třeba se na to někdo vzpomene, tak by tady ty videa byly. Jo. A trošku se bojím, že pokud ty videa neudělám já, tak je neudělá asi jako nikdo, no. Je to takový v uvozovkách menší závazek. Ale kdo ví, třeba bude někdo dělat lepší tutoriály než já. Tu. Tak jedna z posledních, co? Nevím, jak to myslíš. Ha, spadla ti koule, debile, hehe. Budeš dát teď, uděláš si novou? Tu. Počím, ono prší. Si nepamatuju, že by v Hamletu mohlo pršet tak brzo. Ojaj. To je blbý. Hodně blbý. Kde pak to město? No, půjdeme pak prozkoumávat. Budeme muset. Tohle nepotřebuji mít u sebe. Ajaj. On je problém, že když do mě udeří blast, tak mě to dává mnohem větší damage. Vanu nevlhkost nevadí, ne? Nevím, já si myslím, že jo, ale nevím. Upřímně. Komu vím, že vlhkost fakt jako vyloženě nevadí, tak to je Wurt. Z toho nemá žádnou jakoby vyloženě nějakou velkou penalizaci. Ale v Hamletu nevím, jestli mu ta vlhkost vadí, nevadí. Podle mě bude zima, podle mě mu bude brzy zima, jo, jak ta vlhkost naroste, ale... It's raining, woohoo, tak asi mu to nevadí. Doslova z toho píše jako woohoo, tak... Co to je?
Leverfing. Aha, set piece další. Jo, tady do toho může udeřit blesk, kam nás to pak začne hýbat. A ah, jo, říkám to. Teda tě učkej. Deštík. Další set piece. Všechny set piece budou mít na jednom ostrově a nemyslím, co s tím pak můžeme dělat. Tak, bude tady stalagmit? O, oh, máme. Pojď zlato. Let's go. Takže můžeme si udělat hnedka alchemy. Hard. O, oh, ok. To je pravda, že jak jsme umřeli na ten blesk, tak to se mi dlouho nestalo, že bych jako, že by do mě udeřil blesk a to by mě zabilo. To se mi fakt jako nestalo dlouho už. Takže... Ale da, jo, to už jsme vlastně to. Ano, holka, můžeš vyvolat kladivem? Teď to asi dělat nebudu, protože by to bylo asi pravděpodobně jakoby... Nebylo by to asi úplně veselý. Nebo třeba ještě kameny. Mě trošku už vždycky děsí, jak se ty kameny zvedají. Budeme muset ještě najít železo, ať si můžeme udělat to kladívko archeologické a tím získávat potom další peníze. Ale zlato, let's go. Když máme zlata víc, než potřebujeme. Kamenu máme dost, takže teďka už potřebujeme jenom dřevo. Tě hodně válové tady úplně baví v té hře. To je hrozně zábavné. Tady si vezmu to aloe, už to máme tady. Jak budeme mít kladívko, tak se budeme dostat do prozkoumat zase tento biom. A já musím zjistit, proč na mě byli agresivní. Jestli to bylo tím, že jsem u sebe měl nějaké jídlo. Nebo nějakou zeleninu, to jsem nechtěl. Nebo jestli jsem měl u sebe vajny a to jim vadilo. Kde vůbec mám to sídlo? Kde to vůbec mám? Jsem slepej? Nemám tu alchemii. Jo, tady, jasně, já jsem v tomhle biomu, ne v tom. Tady tak. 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 Myslím, že tady tohle potřebujeme třikrát. Jo. Nebo to bylo dvakrát? A dvakrát, ne třikrát. Ty budíš. To využijem nějakým způsobem. A já budu radši diskovat veverky než hady. Takže tak. Ale je vtipný, jak jsme se zrychlili, že minule nám to trvalo, než budeme mít alchymy dva díly. A teďka jsme to stihli ani ne za pár minut, což jsme to stihli za 3 dny a máme už jako alchemy. No, nebudu ještě říkat hop, ale právě to, že jenom natěžím trošku dřeva a máme to. A tady z toho jsou veverky. Co uděláš s tím potom? Počkej, schválně, jo? Tak, co oni udělají? To chci vidět. Vleze tam? Do toho batohu? Nebo nevleze? Jak to funguje?
Musím do toho něco dát. Aha, no tak asi nic, nevím. Budem zjišťovat. Tak ještě potřebujeme 4 dřeva. Jo, ono to jde? Jakmile hnedka spadnou ze stromu, tak můžete držet Ctrl F a tím je... Zabijete. Já mám nestěnou zrno potom. Takže to jde nějak vychytat. Abyste mohli zabíjet. To je pak celkem dobrý zdroj potravy tím pádem. Když tady vlastně nejsou králíci. No možná jsou, nevím. Tak už máme vložené na alchemii. 4, 8, 12, jo, to sedí. Já krpava, čus, čus. Tak. Tak. Ne, to ne. A alchemii. Jako se daří? Jo, dobrý, umřeli jsme, ale... to by to bylo zastrný, kdybychom neumírali, že jo? Tak, já udělám ještě crockpot. Protože můžu. A můžem uvařit meatballs. Možná. To by mělo udělat meatballs. Dva životy to dává, to je teda hodně málo. Ze 150, to je hodně málo. Na co ti je maso, když ho nemůžeš jíst, nebo můžeš? Můžu jíst maso, proč bych nemohl jíst maso, já můžu jíst všechno. Vůrt nemůže jíst maso. Ale no nic. Já vám teda všem děkuji, že jste si dneska našli čas na dnešní stream, moc si to vážím, díky, že jste si našli čas. A uvidíme se zase v nějakých z videích, anebo se případně uvidíme příští týden. A pokud budete chtít pokračovat, tak mi právě zapínám za chvilku, cca 5 minutek, zapínám stream na Twitchi, kde budeme pokračovat. A budeme pokračovat pravděpodobně v Minecraftu, jelikož jsme rozehráli komunitní server na Minecraftu. Takže budeme právě pokračovat v nějakým kecání a stavění. A takže ještě jednou vám děkuji, že jste si našli čas. Vážně si toho vážím. Doufám, že to pochopíte a uvidíme se teda příště. Mějte se teda všichni krásně a ahoj.